Čau lidi, dneska si dáme tutoriál, jak na fakeový jump, neboli že to není pravý skok, jo. Natočte své nohy, natočte to, kam půjdete skákat, vyskočte. Tady jsme jinak u konce videa. 50 odběratelů. Prosím, už mě neodebírejte. Kamo, když mi říkáte komentáře, že něco nedáme, že nedáme nějaký odběratele, ti říkám, že dáme. Když mě budete hejtovat, tak ti říkám, že já pošlu zlej komentář. Jo? A nebo dělám taky srdíčko. Hele. Jestli dáme 50 odběratelů, koupím si dres Diogo Jota. Jo? Jenom malinký počet bude. Hoši, jdeme převrátit kameru. Doufám, že to nebude nikomu vadit. Sorry, jestli tady to bude mít autorský práva. Co jsi říkal, že tě jen napalím? No. Ti říkal, že normálně si vezmu pušek. No. Jste chudý. Co mám chtěl ukázat? Skrytý lifehack. Prava. Letadlo. No, tak tady to by byl konec.